Tak, ahoj, vítejte u další epizody Elden Ringu. Naposled jsem došel tady bonfireu uprostřed za východní lokace nějaký, nevím jak se to, Crumbling Farum Azula. A očekávám, že teď bych měl teda nejspíš jako víc sem proběhnout tohle vylíst tady nahoru na ten most, nebo co to je, někde možná hnedka tady. A tady by měl být hlavní nějaký boss, takže uvidíme, co z toho bude. Summoning, jasně, toto, jo, tak to bude možná rovnou ono, co jsem viděl už předtím. Když jsem stál tamhle nahoře. Tamhle je Tree Sentinel pravděpodobně. Schválně ještě podívat. Tady na druhý konec, co tu je, jako tam duší 20, co mám, to už je jedno, úplně přijdu. Takže tady se dalo přijít, nebo to je další cesta jinam. Jako tamhle ne, ale tady. Tady tyhle ty. Jste jako mrtvý. Zajímavé. Žebřík dolů a cesta někam tamhle. K výtahu. Osmička, super. Jo, to je ten velký. Se dává mega damage, ale dostává stagger relativně rychle, myslím, umírá. Myslím si, že jdu úplně jako správně. Tam nahoře byl ten boss, kam bych chtěl asi jít. Kolik jich na mě věci, jo. Já nevím, proč najednou nemám dosah žádnej. Ale to je život. Ok, zajímavé. Tak jako já se můžu nejdřív vymlátit tadyhle ty. A pak až mě najde znova. Tak by to mohlo být možná o něco férovější.
Old Lord Talisman, OK. Já si myslím, že tohle bude výtah, ale ne, tak to je slepá ulička pro talisman, tak v tom případě jsem docela happy, že jsem sem šel. Můžu mě otázku, jestli něco z tohohle třeba není tady na chodba, ale... nevím, pochybuju. Jo, jinak tohle epizoda asi nebude moc dlouhá. Max hodinka. Takže potřebuju pak jít zase pít, to vařit. Jo, tak já viděl, jak to vypadalo. Tady, tohle. Spell effect duration, ale dobře, tak to je mi úplně k ničemu. Tak je asi čas jít na koně, no. Na koně nemůžu, nemůžu. Můžeme si jít bonfireu kvůli těm flaškám. Možná by to nebyl úplně špatný nápad. Když už stejně jdu okolo, tady na té straně jsem nic nedával. A druhá věc je, kolik mám tohle 116, jako... Chci doplnit si 80 000 duší, je trochu moc. Já vím, že mám nějakou tu hru z duši nebo něco, která bude dávat třeba 30, ale pořád tam bude zbývat dalších 50. Abych spotřeboval všechny duše, co mám, to asi radši přijdu 30. To vypadá, že na mě jde. Možná tohle budu muset zabít pokaždý, když půjdu na toho bossa, takže to stejně bude spíš na oběhnutí. Ale tak asi si ho zkusím jednou zabít, no. Snad.
bylo toto. Tohle jsem určitě pak nechci, protože jsem bez lahviček. Ještě jedna rána, taková velká najednou. Trošku zemíče teda. Nevím no, takový... Nemám s tím bojovat. Před tím bossem je to pakárna samozřejmě, ale jednoho ho zabít asi mohl. Ne, nevím. Ohohoho. Tak to nemám. Nevím co to bylo, ale poprvé to vidím a ovéčko jak prase. To trochu nedám. A se aspoň před bossem rozehraju trochu. A dávám roll. Thank you.
A přesto nevidím přes ty červený hory. Toho rovnou úplně přesně, jakože co to bylo. Asi ho oběhnu, nevím. O to minimálně zkusím, třeba se mi píše, že nemůžu na bose, než zabiju tohodle. Uvidím. Měl předtím, jak ten kůň stál toho hrazení, tak jsem ho z nějakého důvodu netrefoval kvůli tomu, že se staví na zadní, to je trošku blbost, že jo. Kvůli tomu, že ten meč lítal skrz příchod. Což tam je to tak aspoň. Co je tady? Kromě toho, že 100% boss. Beast Clergyman. I will not have it stolen. Oh. Ohohoho, co to bylo? Jako damage nedostává úplně špatný. Ale ten musí to dostat vydat. Tohle se mi líbí zatím. To vypadá jako docela originální boss teda. Za toho koně, co ho brání, že to není přímo u bonfire nebo mariky nebo něčeho, že bych prostě mohl rovnou znovu musím tady běžet po každý. Zdržovačka trošku, ale tak. Je to docela OK. Přemýšlím si v rámci trénování movesetu si hodit ten. Co to jmenuje? Kopii, no, prostě. To padalo, když ze mnou střelil fireball. Já pokaždý, když dělá tohle do ruky do země. Zajímavý, že mě tělo čepelí jako projede, kdyby tam nebyl. Ale zároveň to jako v tom... Ho ho. Šum, fang,
OK, takže tam, kde se objevují ty šutry, tak se bude něco dít a lítat z toho kamení. Vlastně to očekávám, že budeme mít minimálně druhou fázi. Nevěřím, že ne, takovejhle. A já bych si mohl otestovat vlastně ten Rune Arc, co teďka na tu svoji kopírku. Sice si myslím, že ta kopie velmi rychle umře. Ale je dobrý, že tady dali vlastně koně, který mi nedá to agro, protože mi teďka pořád ještě neobývá stamina. Už jo. Hladí. Poles. A to kus schválně. A to není dobrý. Dobře, nabíhá moc rychle. Kopie se nestihne ani spavnout. Ale něco, nedostává takový damage, něco mu dělá. By asi jako bylo vhodný. Asi to nemůžu vyvolat na začátku, protože mě stihne prostě hitnout dřív, než já můžu cokoliv dělat. Bohužel po vyvolávání jsem ještě chvíli pořád nepohyblivý, stygrnutý, nebo prostě nemůžu nic dělat tam. Ale kromě toho to vypadá, že by to mohlo fungovat, dát mi kopírku. Ale zase otázka, jestli to chci dávat z kopii, no. To by bylo spíš na test toho runerku. Já zkusím bez kopírky ještě. Arbo. A druhá fáze, ok, takže má to druhou fázi. Ale je potřeba to nějak buď naučit se ten moveset víc, nebo to distraktnout takhle stínem nebo něčím. Nebo třeba na půl HP ho dostat, jo. Death, co? Takže začne dostávat ten status dead, že mi bude dávat, takže budu dostávat status. Jo, tak to bude docela prasárna, protože to stačí naplnit a je po mně. Ale možná místo drápa bude mi teďka nějaký... Nevím, že ho měl drápy a meč, že jo, ale takový malý. Tohle vypadá, jak když má Great Sword obrovský. To teď najednou vypadá úplně jinak, to tupa. To je trochu jak Radan, ty vlasy, ne, to mě vlastně chokolku na helmě. Koho mi to připomíná, to je někdo jiný? To je něco z Dark Souls. Nameless King možná trochu. Ignoruje. Ježišmarja, s tím vzal. OK. Dobře, asi bych měl zahodit ten luk ze zad. Takže stín používá všechno, co já na sobě zrovna mám, a tohle fakt není dobrý. Tady to všechno vyházíme pryč. Byl by vtedy, kdyby stín mohl použít tohle a vyvolat další kopii. A jo, a chtěl jsem si sem hodit ten Rune Arc v rámci toho testování. Jenom si nejsem jistý, jestli to u něco udělá. Když už dávám plít tím mečem. Proč mám zbraň v jedné ruce, to nevím. Myslím, že jsem něco zmáčk někde blbě. Hmm.
Dělá to asi vůbec něco? Dělá nebo ne? Tam už jsme teď rychle umřeli. Chtěl dělat, nevím co. No, dobře. To ten musel rovnou, OK. A já mám na sobě taky nějaký debuff. Mě ubývají maximální hapka podle mě. Tut. Malý typu Black Blade je jako fajn, ale hit. Přemýšlím, čemu byly ty hápka, no. A co dělá ten runark, mě taky, nevím, nějak mi přišlo, že nedělá nic, takže asi na to pošlu. Respektive je ne, že kašlačkat. Musím si ho nechat. Ale... dáme si tam jinou runu. Maximální hapka asi. Se. No, až budu mít někdy pocit, že to trochu dávám, tak bych si mohl použít na tohle, takhle se mi asi zatím stejně nechce, takže no takhle uvidím, co to provede. Ještě mu něco přes 20 minut. Času. Tak by to pár pokusů dát mělo. Nope. No to nedojde, že mi dva udělí, to musí stát prostě daleko. Nebo možná blízko. Možná by mohlo fungovat, nevím, záleží kudy to přesně jde. Yes.
Přemýšlím, jestli náhodou se tam nemá udělat něco special, ale předpokládám, že ne, že se minimálně do druhé fáze určitě v pohodě. A i ta druhá vypadala, že by měla jít dávat jakože prostě jen tak. Jsem mohl útočit, to vypadá. Oh shit, co mě měl být měj. Proč tohle ho netrefilo třeba? To, jsem byl daleko nebo jako, co to bylo? Ještě tak jeden, dva hity další. Aha, nem, bim. Dobře. Bylo rychlejší najednou, když já jsem to možná předtím roloval. A, možná na stejno. Možná bude lepší stejně i tu druhou fázi natrénovat bez toho mimika. Tak máme, ještě nemám čas ještě. 4 pokusy bude možná. No, takže bylo rychlý stejně. Přemýšlím skoro, jestli si nehodí pak jiný talisman.
doświadczenie. Dával rod, rovnou až potom. Co tohle propohájí té zemi? Jo, jde tím říct, a šit. Je předal brzo. A zvedání ze země, no. O, oh, ještě mě tu trefí svině, jo. Tohle něco bylo, ale tohle... co s tím provedem? A každopádně tenhle damage minimálně v této první fázi vypadá jako úplně obyčejný fyzik, takže na to armor dobrý mám. Mohl bych se za něco malinko těžšího, mi to se lepší, ale přijde mi, že by to pomohlo nějak extra, nevím, jestli bych já pak nebyl zase moc těžký. A teď spíš.
Okej. Okay. To, op. Nevím, proč mi to nerovnulo, ale... Jo, tyhle, tohle ale má být zajímavé, protože to normálně fungovalo. Zatím všechny se dostanou do druhých fází. Jak ho tohle zase netrefilo prostě. Aaaa. Takže nechodit k němu, držet se spíš od něj. Já tohle tak on. Tak já jsem to nemyslel držet se od něj teda, paně, to fungovalo. Některý pohyby se docela dobře tantrujou, no. Ale teď bude pošvih samozřejmě. Ajajaj, to vůbec nevidím, co dělá. Ojojoj. Chtěl bych zpátky svoje hápka. Nevím. Co to bylo vůbec? Tady ta grafika nezvládá vůbec, jakože... Tam se prostě míhají červeno-černý fleky jenom. Jak mám vědět, co mě trefilo? Tohle je zase celkově druhá fáze problém s kamerou prostě. Trošku neštěstí. Jsem až teď dostal plný hápka, vážně? A tohle to je propost. Teď se mi cukla textura, vůbec nevím proč.
fajno, ono to hodla. Ten druhý už našel, to mi připadlo, že by ještě měl trefit. Ale hezký takový, teď ne, to bylo špatně. Ale mě trefí ještě taky, no. No, brzo, shit. Aspoň, že ujít do dálky, jo. A zase pět lahviček, no. Ale tyhle brdy jsem třeba od něj ještě neviděl, dost trochu pocit nedostává. To dala skrz. Lol. Nevím, kdy to tadyhle. Jako... Tam se jenom míhají červený fleky skrz texturu. Nevím, jestli to byl meč skrz texturu, nebo jestli poslal takový ten jeho paprsek. Jako vypadá tak, jak Rune Arc mi přijde, no, prostě zahlý měsíček paprsku nějakýho. Ano, tušení. Trochu bym, že na tu poslední fázi mi aktuálně nepomůžou ani ty flašky nějakých. Ale teď to jsem dával roll, potvora jedna. No. Roll mi vždycky se spožděním, no. O ten stagger. On tady dává takový malinký staggery zvláštní většinou, teda jak co. Ty shootery, co mě třeba vyhodí ze spoty, samozřejmě ne, ty mě normálně hodí do vzduchu. Ale... Ta jeho dýka, ta se mnou občas projíždí, že ani nevím, že jsem dostal damage. Kdybych nekoukal na hápka samozřejmě teda. Takovej trochu nezvyk, nevědět, že projela dýka dělám. Každopádně vidím to na poslední pokus. Tak potřebuji jít. Trochu škoda, ale ještě zahodil. Slope.
není vidět. Snížení hápka, od čeho to je? To od toho, že mě hitne, nebo je to, že mi trvalo, a že to v tu chvíli zmizelo? Nějaký spell? Nevím. Každopádně konec potřebuji pít, takže smůla. Karmelfarmazol. No tak jo, no dobrý, tak díky za sledování a uvidíme se u další epizody.